Takže čau tě ľudia, zdraví vás Tomham a já vás dneska zdravím v hre Bob Lobbers, kde budeme házať ten tečka. Jedni budou na jedné straně, druhý budou na druhé straně. Samozřejmě budeme útočit vlastně viac menej z naše loďky, alebo aké území dostaneme. Já jsem zvedavý, jak to dopadne, já jsem to teraz trošku hrál, je to naše super mega hra. Takže jsem zvedavý, že ti to vlastně dám a doufám, že se aspoň udržím. Vlastně v týmě a že nezoberem hneď jako prvý. OK, začínám hra, pojďme na to. OK, jsme v hre a v podstatě na druhé straně jsou naši nepriatelia. Zostaneme teda za pár sekund tentečko a jdeme na to, bracho, hač a zabij. Hopa, a tak to budeme vlastně hacať a budeme se snažit jich zabít. Dobré, tak zkus sa z nějaké... Tak, ještě to tam vyhoď. Tak by si mohl ještě se postavit někde vyšší. Hop, pozor, ty to tam. A jde rovno na něho. OK. A ještě to hoď, dobré. Zkus se postavit někde na nějaké místo. Ajajaj. Ne. Nesmíš spadnout do vody. To je to, co jsem právě povedal, že nesmíš spadnout samozřejmě do vody. OK, samozřejmě já jsem spadl do vody, pozrieme, jak to vyhrá týmovo. Zatiaľ je 3 na 3, takže uvidíme, ako utočia títo šialenci. Tento tu pozerám akože momentálne kempy hore. Samozrejme, už ma to hodil naspäť na lobby. OK, dáme si nejaké 2-3 hry a uvidíme. Dobre, a sme v ďalšej hre. A jeme na to, je nás 8 na 8, samozrejme musíme zničiť našich modrých nepriateľov. Takže začínáme a hádžeš. OK, bracho. Hlavne sa nenechaj zabiť, samozrejme. Bacha na toho tam hore. Tak si to zle hodil. Tak to ne, toto ne. Ops, hlavně nespadni, prosím tě. Tak hodím to tam, bacha. Oh shit. Kámo, ty to nás jakože dobré. Nič, to, ano, to je nejlepší hodit do stromu. Ty krása, tak... A ještě pojď. Bacha. Oh my god, oni zničili nás úplně. Zrovnali nás, modli nás úplně, dámy a páni, zrovnali. Nice, krásně, pozrite se, jako nám zničili v podstatě. Takže modri vyhrali, samozřejmě. Blue game. Takže začínáme další hru, teda jsou momentálně modrý, aby mu točili na červených, takže se připravit. A pomená to hněď, to vyhoď. Tak, a hodím tam a stiahni sa niekde, prosím ťa. Shit, oni nám to... Ne. Krásne. Krásne ma hitol hneď ten tečkom, brácho. Krásne, takže pozrieme si záznamník, aspoň to ako toto naobstredávajú, kempujú. Samozrejme... Sme prehrali. OK, a jsme modrý a samozřejmě opět utočíme na červených, takže se přichýzdej bracho a dávej bacha, hlavně zkus někoho zneškodnit. Tak, zkus to tam hodit. Oh fuck, tak to byl krásný shot jsem dostal, zkus... Ojajaj. Fuuu. Ne, do vody. Krásne. Oni všetci vlastne kempia takto hore tam. Oh, toto nám celé nám to zničili. Ne do vody. Oh. Ešte si prežil. Ne. Oh. A ešte hoď. Oh. Samozrejme, ja som jedinou v tom slabšom týme, ako sa mi zdá. Takže jsme prehrali, samozřejmě červený vyhrali. No a ľudia moji zlatí, tak to vlastně vyhrálo. Utočenie vlastně, hádanie ten tečka. Dobre, dnešného videa to bude asi samozřejmě všetko. My jsme tak nějak snažili sa vyhrať, samozřejmě nevyhrali jsme, bohužel. Určitě, jak se vám to páčilo, nezabudnite tam hodit like, popřípadě nějaký koment, čo a jak chcete minihru a vidíme sa čo skoro a čaute, pozdravím vás. Tomham.